Tak a velký. A děti říkají velký zima, zima. Hlavně paní učitelka je na Morano. Pojď. A ještě jí tam vyfotíme tu Morano. Perfektní, já jí mám vyfocenou teda. Tak by nám uplavala, protože my nebudeme znečišťovat přírodu, tak ji zase vylovíme. Takže velký, že děti říkají zima, zima. Tak znovu a všichni. Ona se natucá vodou točíš. Fič, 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 zimo, táhni pryč, výborně. Tak pojďte dál, tam nespadnete, je strašně studená. Tak a je všichni to... couvnou. Jo, děti. Všichni couvnou. Já se bojím, tak Pojďte sem. Jo, takhle. Já to tam, když já bym tam nespadl.